Dobrý den, čtenáři Extrify.cz, my jsme tady s novým dílem videoporadny, dneska s Vojtou Korytenským. A já se zeptám, než ti položím nějaké otázky, dneska jsme tady při tvojí v Extrify GMU při dnu otevřených dveří, takhle se to jmenuje. Viděl jsem, že vstup zadarmo, tyčky, BCAčka, komunismus. Tak lehkej. Ne, dneska máme den otevřených dveří, vstupný je dobrovolný, to, co se vybere, tak půjde dětem do nemocnice. No a jsou tady ukázky různých skupinových lekcí, můžou si lidi přijít mrknout, zacvičit si a zeptat se a tak. Jsou tady trenéři, takže taková. Jasně, jaký doma ohlas zatím? Jo, hromada lidí, hromada lidí. Včera jsme viděli na Facebooku, že ti přišla kartička, profi, takže už je to takový jako echt oficiální. Jo, měl jsem tady překvapko, mám ji tady, můžu vám ji ukázat. Jakováhle kartička, no. Je to plastový aspoň? Je do mezení strany. Za ty prachy. Za ty prachy. No ale už je to v díle. Jak se těšíš? Co se nazve člověk, víš, kvůli kartičce? Jak se těšíš na první závody? Už ale, je to tady, už je ten... Jo, těším se strašně, jo. Mám hromadu motivace, takže všichni chci vyzkoušet. Taková poslední otázka, než se začneme pídit po těch dotazech. To určitě bude všechny zajímat, kdy bude další díl On The Top. On The Top, teďka v týdnu vyšla dvojka, tam trošku tam měla další pauzu. Budeme natáčet příští týden a myslím si, že to bude zajímavý díl, že se vám bude hodně líbit, takže se těšte a vyjde, já si myslím, že do 14 dnů by mohl. Jasně, tak jo, takže jdem na to. Já mám na tebe první dotaz. Chci říct, že to jsou skutečně autentické dotazy, které nám kladete vy, čtenáři, na extrify.cz. A bude se týkat paží. Minule jsem se na to ptal Radka, vlastně sice na jiný dotaz, ale ptal jsem se na Radka, co se týče paží. Ale říkám si, u něj to není takový, on se podrbe na bradě a vyroste mu biceps. Myslím si, že o růstu solu má kolikrát lepší povědomí člověk, kterýmu to úplně tak nejde, ale přesto to dotáhne na nějakou úroveň. Takže, dobrý den, mám velký problém s napráním svalové hmoty na rukou. Ale co se týče cviků, stravy, doplňků, mám vše v pořádku. Mohl bych se zeptat, za to chce čas, nebo než se to nakopne, nebo přidat na váze? Jsem zvědavý z mého pohledu na průměrnou váhu. Tak je pravda, že já se s těma rukama peru taky, jo, dlouhou dobu. Vyzkoušel jsem všechny možné kombinace, cviky, lehké, těžké váhy, ale řekl bych, že nejlíp funguje klasický trénink, vyhradit si opravdu solo na ty ruce, jo. Dát biceps, triceps, jednou tréninku a konec a pak maximálně třeba ještě jeden cvik přidat k zádům na biceps, jeden cvik přidat k hrudníku na triceps a nechat to bejt. A váhy, mě se osvědčily, samozřejmě ta váha, ten sval musí být zatížený nějakou zátěží, ale opravdu taková spíš striktní technika kolem těch 10 opakování. Máme tady na doplňky výživy. Dobrý den, zajímalo by mě, jak je na tom Enox ve srovnání s Helgelem, co se týče nakupnutí a pumpy. Enox jsem měl a fakt je to pecka. Tak Enox s Helgelem bych řekl, že je na tom podobně, každý bude třeba najíždět jinak rychle, akorát tam je vlastně rozdíl trošku ve složení. Ten Helgel je bez cukru, Enox tam má nějak trošku sacharidů, myslím sobě, takže ho můžeš to nakupování cítit ještě o trochu třeba větší. Teďka, co se týče diety, vždy mě zajímalo, jaké používají kulturisti jako vy diety. Jestli všichni používáte sacharidové vlny, nebo slyšel jsem třeba od CKD, určitě víte, co to je za dietu. Dokonce jsem si o ní četl, máme trošku češtinářský tady zase kvíz. Dokonce jsem si o ní četl, že zhubne o hodně líp než na sacharidových vln, ale moc neslyším, že by ji drželi ti lepší jako vy. Jako by, já jsem přišel si ty otázky, musím jako přelouskat jako trošku. A disciplinovat. Že by, no v podstatě, jestli to se nedá čas, já si kolikrát říkám, jestli v té škole neskouší češtinu z těch Wonder, neznámku nebo něco, tyjo.
neštěstí. Takže k věci, no, tak používáme vlastně ty sacharidové vlny, nebo používáme sacharidové vlny, jo. Ne třeba úplně jakoby, že se to začne udržet hnedka, postupně se ty cukry snižujou, až pak na konci se to třeba trošku rozvolní víc. Takže prostě klasický vlny? Klasický vlny. Žádný experimenty? Ne, tady to funguje na všechny. Dobře. Ty máš nějaký svěřence i všem ostatním vlastně? Ženský, chlapy, na všechny to funguje vlastně stejně. Jasně, jasně. Co pít v posilovně? Dobrý den, můžete mi poradit, co pít při cvičení v posilovně? Dělám cyklistiku. Posilovně zařazuji v přípravné období dvakrát týdně. Jde mi o celkové zpevnění a částečné vyrýsování. Nejde mi o žádné velké osvalení. Díky za radu. Pepa. Tak bych zvolil asi nějaký jonťák, anebo nejlepší, nebo co beru za nejlepší, já jsem vlastně instantní BCAčka při tréninku. Ahoj, když jsem v rýsování, a tudíž ne sacharidák, ale protein, co po cvičení v takzvaném volném okně? Můžu, nebo měl bych i přes rýsovací fázi si ten sacharidák dát? Děkuji. Ale klidně si ho dej, když ho započítaj do celkého denního příjmu sacharidů. Tak si klidně sacharidák dej. Já si jako myslím, že to je... Ale musíš ho započítat. Mám tady takový speciální dotaz. Hm? Obsah BCAA se to jmenuje. Dobrý den, chtěl jsem se zeptat, zdali BCAA obsahují steroidy. To tady je? Ne. Ne. Krátký dobu, jako je, na osvěžení. Ale tak zase na druhou stranu, všichni jsme nějak začínali, přece. Tak tá se, ví. Tá se, občas... Může se zeptat třeba kvůli mamce. Určitě, jasně, jasně. Jo, ono na jednu stranu lepší se zeptat, než... To je pravda. Já si pamatuju, že to jsou BCAA. Když jsem poprvé domů přines krátky, když jsem byl 16, tak jsem málem letěl, že jo? No jasně, jo, no takže... jasně, jasně. Se nedivím. Ono tehdy i frčilo takový ty obrovský nápasy anabolik a podobně, takže ono na jednu stranu není čemu se divit. Lídka. Dobrý den, to zase si říkal, to je něco pro tebe. Něco na lítka. Dobrý den, chtěl bych vás poprosit o radu ohledně cvičení lítek. Četl jsem, že je to hodně o genetice, ale bohužel bude sedět i na mě, protože se snažím o svalový růst a pořád to není ono. Zkoušel jsem cvičit jednou týdně po 10 sériích, potom 3x týdně po 6 sériích, vyzkoušel jsem větší váhy nebo naopak menší váhy a víc opakování. Zaznamenal jsem akorát menší vyrýsování, ale žádný větší objem. Co byste mi doporučil? Ty máš excelentní lítka. Jo, takže to je podobně jak s těma rukama, akorát obráceně. Já bych doporučil ty tréninky střídat, těžký trénink, pak dát lehký, víc opakování, méně opakování, jo, furt ty svaly nějakým způsobem stimulovat, šukovat. Jseš přesvědčený, že se dají vybudovat, jakoby solidní lejtka? Dají se zlepšit, no, dají se zlepšit. Zelenina. Dobrý den, chci se zeptat, jestli dávat po tréninku zeleninu, když si dám po tréninku proteinový tréninkový nápoj a cca za hodinu maso s rýží. Jestli k tomu dát zeleninu u mnoha jídelníčků, tady na Extrifitu to vidím, ale zase zelenina se dlouho tráví a to je po tréninku podle mě nevýhoda. Co myslíte? Tak když si dáš po tréninku protein, tak pak za tu hoďku a půl si klidně tu zeleninu k masu dej, nebo rýži. Ty používáš zeleninu? Většinou až večer si dám sát na zeleninu nebo tak. Dobrý den, med. Budeme se bavit o medu. Dobrý den, chtěl jsem se zeptat, zdali je dobré přidávat med do tvarhu v dietě. Patří med do rychlých sacharidů, nebo co by bylo ideální přidávat, aby byl aspoň trochu ochucený? V případě, že nepoužívám suplementy. Děkuji. Do diety bych ten med nedával, je to rychlý cukr, takže se ho vyvaruj. A do toho tvarohu můžeš přidat umělý sladidlo tekutý, anebo třeba protein, jo? Nebo z kořici. Trošku si to ochutit, ale met asi ne. Kreatin, je to u kreatinu. Dobrý den, hraju profesionálně fotbal a chtěl bych zesílit. Chtěl bych přibrat čistou svalovinu. Denně užívám sacharidy, bílkoviny. Chtěl bych doporučit nejlepší kreatin pro mě, a který můžou používat registrovaní sportovci, to znamená žádné zakázané látky. Děkuji. Tak můžeš používat jakýkoliv kreatin, protože to všechno vlastně prochází po normou, no a soustředil bych se hlavně na to jídlo,
když máš takhle velký výdej energie, hraješ fotbal, takže tam s tím nabíráním to je trošku obtížnější, takže se víc musíš soustředit na, na příjem, na dostatečný příjem vlastně energetický. Kreatin tam samozřejmě můžeš k tomu zařadit taky. Tak to už mám všechno, koukám, teď mezi tím mi přišel dotaz, to bylo na mě, o tom jsme řešili, jestli ještě cvičím a že za 5 minut umřu, že vypadám, že za 5 minut umřu, tak uvidíme za 5 minut a to je taková asi... Uvidíme, za 5 minut, za 5 minut to natočíme znovu a kdyby ne, tak jsem to přežil. Já bych se tím tuhletou, jak říká Jeremy Clarkson, bombou nakonec rozloučil, díky za zodpovědní dotazu a budeme se těšit zase. Rád jsem pomohl, služba.